Diví. Diví. Divíčku. Nech toho. Nech to. On to hryže. Pust to. No, pust to. Haló. Hochu. Hochu. Nech to, pust to. No. Když takový ustomilej, viď? Oja. Děvíček. Děví. Co jsem zase včera? Jube. Juví. Juvíčku, můj milý. No. Vlastně byla nejvíčka. Voilà. No, vem si. No, tu. Víte, já mu dávám pamlasek a on mi takhle sežere celou ruku, takhle mám úplně. Ty nevíš, dneska to spolu zvládneme, ano, budeš hodnej, jo? A jindy to se bude hodně bavit. Jo, Bětko, a to, Bětko. Já ti poradím, jo? Co? Na Indíkovi. Jak pojedeš za mnou, tak když ti bude zrychlovat Indík, tak vysedávej. On ti vždycky zpomalí. Co to tady má? Co to tady má Juventus, jakoby tady takhle, jakoby, že tady má takový vírus? Já vím, já jsem ho s tím kupovala. Aha. Všechno vím. Indík se asi dneska vybál. Jo. Byla jsem u toho. Tady. Spadlo ti to. Spadlo ti to. Indík, vždycky, když se něco děje, nebo když se mi teď žádá pomoc, tak se mi si zvedne tu nohu. Jo. Juventus. Tak pojď se zmáznil. Nic nemáme. Nehlídaný kůň se zbláznil. Kuky. Ní. To si pojďte Indíkem na Dunavu. Ahoj. Nebo... Dobrý. Padný. Juve. Juví. Ne, Indí. Jdouchu. Bětka říká Indíkovi to, Juve, a já říkám zase Juve.
že jsme zase zvyklí na toho jinýho koně vždycky. Počkej. Počkej. On je to sečo čumák, tak je to mosli zlý. Dobrý. Tak je trošku.